Včera ve čtvrtek oficiálně, avšak bohužel, skončila celá evropská pouť Baníku Ostrava. A jo, já to zkusím nějak celý zhrnout, ty 4 zápasy, co jsme měli. Bohužel jenom 4. Byly to skvělý zápasy, ve všech 4 zápasech jsme byli lepší. Měli jsme těžšího i slabšího soupeře, s tím těžším jsme dokonce hráli líp, ale to všechno proberem. Celý hezky od začátku až na konec, od toho posledního zápasu, který nám zajistil tu Evropu, až po ten poslední zápas, který nám ji ukončil, bohužel. Takže jo, kámo, vlítnem na to, zkusím to nějak zhrnout, doufám, že jdu dobře slyšet. Trošku jsem se to tady upravil za mnou, tematický tričko tady nahoře. Šála, kterou jsem si měl mít původně na památku, aby mi připomínala historický postup, takže vlítnem na to a celý to zkusím nějak zhrnout. Kdyby si někdo chtěl kouknout na tu šálu pořádně, co tam je, tak jenom tady jako názvy klubu a Ostrava, místo konání, městský stadion, Czech Republic, 15.8.24. Poslední zápas, který nám garantoval Evropu, tak byl se Slováckem na domácí půdě. Věděli jsme, že to bude těžký zápas, avšak nakonec jsme nějakým, ne zázrakem, ale prostě baníkovskou vírou a baníkovskou chacharskou sílou, chuligánskou sílou, jsme tenhle zápas vyhráli dokonce 6-0 až. Porazit Slovácko doma v rozhodujícím zápase 6-0, to se ti nepovede každý den, kámo. To se ti nepovede každý den a myslím, že to bylo úplně úžasný, protože já i spoustu dalších tisíce lidí jsme vběhli na stadion. A prostě bylo to něco neuvěřitelného. Něco, co jsme ještě nikdy nezažili, protože většina z nás, protože to bylo po 14 letech tahle Evropa. Takže jsme se všichni těšili na novou část, něco, co dlouho nebylo v Ostravě, hodně dlouho a doufujeme, že teďka to bude každý rok, protože kádr na to máme, ukázali jsme, že hrát umíme, takže musíme jenom věřit, musíme podporovat a padne to tam každý rok, čím dál tím líp. Doufujeme, že třeba do 5 let tam zkusíme dát i tu ligu mistrů. Kdo ví? Každopádně výhra na Slováckem 6-0 nás zajistila do playoff konferenční ligy a tam jsme věřili, že pokud bude štěstí na los, tak by to mohlo padnout. Já osobně jsem chtěl třeba i tu Chelsea nebo Betis. No, první zápas playoff jsme měli vlastně to úplně první kolo, co to bylo, čtvrtfinále, osmifinále, playoff, jsme měli vlastně volno, tam jsme si hezky prošli jenom bez žádného zápasu, kde jsme vlastně čekali na soupeře mezi Tallinna Kalev a Urartu, kde nakonec k nám zavítalo Urartu z Arménie. Doma nás čekal úvodní zápas úplně po 14 letech, kde věřili jsme všichni výhru, čekali jsme výhru. A nakonec ta výhra padla, padlo tam 5-1, po prvním poločase vlastně bylo už hotový, kdy to bylo znak 4-0 nebo kolik, možná 3-0. A jediný, co mě zamrzelo ten zápas, takže jsme dostali ten zbytečný gol, že jsme dostali ten zbytečný gol v 91. minutě na 5-1. Mohli jsme mít jakoby 5-0, hezčí výsledek, ale nedá se nic dělat. Měli jsme 4-gólový náskok ven, museli by dát 4 góly, aby se šlo aspoň do prodloužení, nedali ani jeden, my jsme dali ještě 2 navíc. Everton si podmanil oba dva zápasy, tudíž vlastně venku jsme vyhráli 2-0 a postoupili jsme dál do semifinále, kde jsme čekali jenom na to, než nám tam nalosujou nějakýho soupeře. Všichni jsme věděli, že FC Kodaň bude ten nejtěžší možný soupeř a podle mě nikdo ho nechtěl. Všichni jsme chtěli co nejjednodušejc, ale pokud chceme hrát na nejvyšší úrovni, musíme porážet nejvyšší celky. A právě jsme zůstali na los až úplně do posledního míčku. Já jsem to sledoval a říkal jsem si ne Kodaň, ne Kodaň. Ale vylosovali nám Kopenhagen. A říkám si, jo, tak tady to asi končí, ale když budem věřit, tak to padne a všechno to vyjde. Věřili jsme, dostali jsme první zápas venku, což jsem chtěl, já mám radši ty odvety doma, aby se pořádně oslavil ten postup nebo nějaká, jakýkoliv úspěch prostě na domácí půdě. Takže začínalo se venku v Kodani a byl to super zápas, já jsem ho nesledoval.
protože do Kodaně jsem nejel, takže jsem jenom pozoroval výsledek a vidím celou dobu 0-0, 0-0, všechno parádní. Až pak přijde konec a 91. minuta my dostaneme od mladíka, snad mu je 18 nebo kolik, jsme dostali gól na 1-0, kde aj Míša Friedrich říkal, že stačilo půl centimetru a měl by to půl centimetru a vykopli by to pryč. Ale bohužel, kámo, bohužel to nepadlo, nestihli to odkopnout. Dostali jsme ten gol v 91. minutě, 2 minuty před koncem. Celý ten zápas si myslím, že podle ohlasů i podle statistik jsme dominovali, byli jsme lepší, měli jsme několik šancí, ale bohužel jsme je neproměnili, protože se hodně říká, že prostě nervozita se zakončení, jo, hrajete takový velký zápas, hrali to poprvé v životě, doufejme, že ne naposled, byla tam ta tíha hrozná, nervozita, kdo by ji neměl, že? A prostě bohužel to tam nepadalo, první dotyky, plno šancí, bohužel, nevadí, stane se, za týden uplyne a hrajem v Ostravě, hrajem odvetu doma, což se hrálo včera, já jsem tam byl, jen jsem nenatáčel, protože jsem si to chtěl pořádně užít, což se taky stalo, klepal jsem se od 0. do 120. minuty až po ty penalty a jo kámo, začalo se v pohodě, Kodaň vůbec nic kámo, dánský mistr nic neudělala, 41. minuta, Erik Prekop po asistenci Davidy Buchty dává na 1-0 a v tu dobu to ožilo kámo ještě 400krát víc, začali jsme všichni věřit, najednou to bylo výsledek, který nás posílal do prodloužení. Kodaň nic neudělala, jediný co Kodaň udělala, tak byla atmosféra, že fanoušky ty má dobrý, sice používali třeba 400krát pyro, ale co už, pyro prostě patří, pyro je povinnost. A jo kámo, Baník prostě tlačil, tlačili jsme je pořád celou dobu, ale hold, to tam nepadlo, nedali jsme za boha druhý gol, Everton měl střelu z půlky, možná kdyby to nahrával Tankovi a nebyl chrťák v uvozovkách, tak by to tam padlo ten gol, ale chtěl si vystřelit, chápeme ho. Potom Tanko měl v prodloužení šanci, když šel sám a trefil boční síť, což je velikánská škoda. Těch šancí tam bylo víc. Klíma tam měl šanci, kdy mu nesedl první dotyk a tak to prostě letělo doleva dolů úplně mimo k rohu až. Jo, kámo, těch šancí tam bylo plno, oni měli taky jednu šanci na konci, kde Markis to naštěstí vytahoval u kotle. Takže ten nás podržel, ten nás drží neskutečně, brácho, Markovič je super, Markovič je skvělej. A nepadlo to ani v prodloužení, takže jsme museli jít do penalt, kde jsme se všichni modlili, protože penalty jsou loterie, penalty nikdy nemají favorita, ale to bohužel nepadlo, neskončilo to. Ještě musím připomenout, že celý ten zápas jsem si říkal, je to hrozně crazy, kámo, že tady tenhle ten tým, co je za mnou, Kodaň, že ještě 5 měsíců a týden dozadu hrál na Etihad Stadium proti Manchester City playoff 8. finále Ligy mistrů. Jo, slyšíš dobře, tady tenhle ten tým hrál před 5 měsícem a ještě 8. finále Ligy mistrů na stadionu Manchester City, kde prohráli ku podivu jenom 3-1. Ale něco se tam muselo stát, protože teďka hráli konferenční ligu na Baníku, kde hráli hrozně špatně. Ne hrozně špatně, ale nezasloužili si postup, to musí říct každý český fanoušek. Ať už fandíš Spartě, ať už fandíš Slavii, ať už fandíš Opavě, ať už fandíš Brně. Tohle musí říct každý, protože to bylo jasně vidět. Baník předvedl srdnatej, neuvěřitelný výkon. Kodaň vlastně nic. Oba dvoj zápasy byl Baník lepší. Zasloužil si postup náš Baníček. Ale ten tam bohužel nepadl, kámo. Protože se šlo na penalty, kde všichni věřili minimálně v Evertona. Já osobně jsem věřil třeba i ve Friedricha, že ten to prostě dá, když si k tomu stoupne. Zkušenej, dlouholetej Baníkovec. Říká se mi to těžce, kámo. A furt jsem z toho smutnej. Ale první penalta, Jirka Klíma, doleva dolů kopnutá. Bohužel se kopalo na straně kotlu dánský Kodaně. Kdyby se kopalo u našeho kotle, tak to má přímo naproti sobě. Ale bohužel kopalo se na druhé straně.
Takže Jirka Klíma doleva dolů, Krot, nebo jak se to jmenuje, ten jejich golman z Kodaně, to chytnul, bohužel. Následná penalta, kopali kodanští, Markis to výborně vychytal nohama, takže nás furt držel při životě. Pak jde Everton, hráč, ve kterého včas snad všichni věřili úplně nejvíc, že by to měl dát, že to dá. Všechny penalty, co kopal, tak proměnil, jenom jednu v lize nedal, kterou pak ale doklepo, takže to počítám, jako že to dal. Všechny dával v klidu dolů vždycky, ale bohužel, prostě tíha okamžiku, nemáme to klukům za zlý. To kopal doleva nahoru, bylo to těsně od vinklu, ale bohužel, bře, golman šel dolů, takže kdyby to trefil trošku níž, tak je to nádherný gol. Bohužel Eve ale přestřelil. A dál šel Kodaň, dal to do prava nebo doleva dolů, nejsem si jistý. Takže na tu Markis neměl, na tu bohužel nevytáhl. Další penalta Kubala, prostě musel dát, Filda Kubala prostě musel. A taky šel dál jako jediný, doleva dolů to poslal. Golman zase na druhou stranu, ten mimochodem šel na druhou stranu snad pořád, protože naši ho vždycky poslali jinam, ale bohužel. Moc to překopli, stačilo do toho nedat takovou sílu, ale zkusme si to jít kopat sami, hoši, jo, v takovým zápase, nemůžeme to mít zaslý. Takže bohužel, nebo jakoby teďka ještě naštěstí Kubala dál doleva dolů, šel Elionusi, hráč, kterýho já jsem se bal úplně nejvíc, kámo, že ještě minulou nebo předminulou sezonu hrál v Premier League, Brighton, LMko. Takže z toho jsem se fakt bál, z toho jsem měl strach, ale Markovič zachoval klidnou hlavu, skočil doleva z jeho pohledu a nohama to vychytal, takže zůstává stav 1-1. Jo, zůstává stav 1-1, kámo. Teď se to říká dobře. Jde na řadu Míša Friedrich a Michal, bohužel, opět překopl doleva nahoru. Chtěl bych vědět, co se tam stalo, ale ne, nemůžeme jim to mít za zlý, kámo. Byla to fakt hrozná kýha okamžiku. Bohužel to překopl doleva nahoru. A teď jsme jenom doufali, že Markovič udělá neskutečný zákrok. Šel Ačury, ten prostě přišel, kopl to doprava nahoru. Kuba bohužel zůstal stát uprostřed, protože to s tímhle se nedalo fakt nic dělat. A stav je 1-2. Poslední série a Chaluš musí proměnit, který si hodně věřil, ale bohužel to Chaluš nedal. Chaluš to bohužel neproměnil, taktéž překopl doleva nahoru, kdy golman šel na druhou stranu. Ale nedá se nic dělat, nevadí. Stane se, musíme si projít tímhle okamžikama, protože jestli chceme hrát velké soutěže, tak tohle se nám bude stávat častěji. Ukázali jsme si, že hrát s dánským mistrem a s takhle velkým celkem umíme, že takhle umíme hrát. A pokud si převezmeme tady tu evropskou formu do ligové fáze, tak se nebojím říct, že minimálně Spartu, Slavy i Plzeň doma nejhůř aspoň remizujeme. Nemůžeme s nima prohrát, jestli budeme hrát takový výkon, jestli budeme předvádět. Pořád mimochodem Baník doma je neporažen a dostal jenom jeden gól, což bylo právě u Rartu. Jinak je doma furt neporažený se skórem 7-1 snad nebo kolik. Teďka vlastně 8-1 už. A je to prostě super vidět, že Baník neprohrál doma ještě, když tu hrál s Kodaní. Vyhráli jsme, takže na to můžeme být aspoň hrdí. Přispěli jsme do koeficientu. Takže na to jsme hrdí, všichni jsme hrdí na kluky, co dokázali, jaký předvedli srdnatej, bojovnej, výborný výkon. A musíme jim zatleskat, kámo, jenom prostě, protože tohle bylo něco neuvěřitelného. Musím se přiznat, že v tu dobu, co jsem stál na stadionu, jsem byl pěkně naštvaný na ně. Ale pak, jak se to seběhlo, přišel jsem domů, trošku jsem se zpamatoval, tak mi vlastně došlo, že nemůžem být naštvaný na ně. Že my bychom to nekopli jinak, kámo, my bychom to neudělali líp. Takže nemůžeme být naštvaní, můžeme být jenom hrdí na kluky. Hrdí, když se vyhrává, věrní, když se nedaří. Takže jo, kámo.
věříme a věřit budem, že se to posune dál do Evropy, že si klub nejlepší, že tenhle klub, tohle logo je něco víc než ty všechny ostatní v Česku a na světě. Tohle logo je pro nás jedinečné. Tohle logo, tenhle klub je nejlepší na světě, nejlepší v České republice. A my jenom doufáme, že to půjde dál. Já jsem rád za ten zážitek, za ten pocit, za tu zkušenost, podívat se na takový zápas, vidět Tomase Delaneyho na vlastní oči, který vyřadil českou repre a ještě nedávno hrál v top 5 ligách, vidět Elionu Siho, na kterého jsem se těšil, a spoustu dalších, Denisa Vavra, který mě trošku naštval, že postoupil, ale co už. Každopádně prostě jo, stalo se, my dáváme hlavu nahoru, kluky budeme podporovat pořád, na Baník chodit nepřestáváme. Tohle logo budeme vždycky navždy podporovat, nikdy ho nebudeme zrazovat. Tohle tričko, na to se nezapomene. To prostě bude navždy, to se bude nosit furt a i příští sezónu, příští rok určitě taky, protože věřím, že tam třeba padne i ta Evropská liga, že přeskočíme tu Plzeň. Přece jenom jsem typoval Baník mistr, že ano. A jo, díky, že jsi sledoval tohleto zhrnutí Evropou. Kluci to bojovali neskutečně. Trošku delší video, ale já doufám, že to nevadí, protože potřeboval jsem si dát vzpomínku na tenhle úžasný moment. Takže trošku jiný video, než jsme zvyklí, ale já myslím, že to doufám, že to nevadí. A jo, díky za sledování a díky za vše, kámo. Zůstaň tady s náma, zůstaň s Baníškem, podporuj evropské, podporuj české týmy v Evropě a vidíme se klasicky příští týden u něčeho trošku veselejšího. Čest.